první třídě Klárka chodila s Kájou. Kája svojí mamince ukradl snubní prstýnek, aby ho mohl dát Klárce. Paní učitelka však krádež včas odhalila, koupila náhradní prstýnek s umělým modrým kamenem, dala ho Kájovi, aby ho dal Klárce, a Káju přesvědčila, aby snubní prstýnek vrátil mamince. Na konci školního roku v rámci besídky hrála třída o šípkové růžence. Klárka hrála šípkovou růženku, ale prince nehrál Kája, prince hrál Péťa. Kája Péťovi vyhrožoval, že ho po besídce zmlátí. Byla to láska? Ve třetí třídě jela Klárka ze Sokolova do ozdravovny do Kinžvartu a tam potkala Michala Schomutova. Domlouvali si spolu utajené schůzky na záchodě, kde se pusinkovali. Oba přitom měli na sobě punčocháče, takový ty klasický, jak máš špičku přibližně kilometr před nohou. Když se Klárka vrátila z ozdravovny, chtěla napsat Michalovi dopis, ale zjistila, že nemá jeho adresu. Byla to láska? V sedmé třídě se Klárky zeptal její o rok starší kamarád Vašek, jestli spolu budou chodit. Napsal jí tuškou na stůl ano, ne, řekl jí, aby zaškrtla odpověď. Klárka řekla, že použije rozpočítadlo, ale K z boule byla veliká, jako celá Afrika, dopadlo na ne. Vašek vzal tušku, přeškrtl ne, zakroužkoval ano, takže spolu mohli začít chodit. Klárka se ale styděla s Vaškem líbat, takže se po 8 měsících rozešla. Byla to láska? Ve druháku na gymplu Klárka chodila se svým spolužákem ze základky. Po 2 letech se v prosinci rozešli kvůli jeho spolužačce z gymplu. To ale Klárka nevěděla. Štěstí, že pro něj neměla nakoupený dárky. Byla to láska? Láska je, když šli spolu na prvním rande po ulici a předstírali, že psí hovna na chodníku neexistují. Láska je, když si s tomu spolu po letech smějou. Láska je, když existuješ jenom během společných chvil. Všechno ostatní je čekání na společné chvíle. Láska je, když sundáš růžový brýle a ten člověk je furt roztomilej. Láska je, když měla příšernou žízeň, on slezl z patrový postele v noci a donesl pití. Láska je, když on padá a ona ho chytí. Láska je, když jí trhal toaleťák na maličký kousky, protože jí hodinu tekla krev z nosu. Láska to je, i když si dáš odstup. Láska je, když jí z firmního rautu donesl cupcake, protože to byla lambáda. Láska to je, když mu masíruje záda. Láska to je, když se chtěla hádat a řvala na něj, seru na tebe, ty hajzle. A on odpověděl, nebudeme se k sobě chovat zlé. Nebo není?